Tak zdravím vás všichni, přátelé, opět je ráno po závodu. Rád bych vám aspoň trochu přiblížil, jak to probíhalo a jaký ten závod byl. Jedná se teda o to, že jsme včera proběhli a prošli Ultra Trail Jablunkovskou Podkovou, jeho druhý ročník, a na začátku úplně musím opět poděkovat organizátorům Janě, která to úplně neskutečně všechno v podstatě skoro sama zvládla nádherně připravit, úplně se vším všudy. Je to obrovský kus práce, takže děkuji. A zároveň všem dobrovolníkům, kteří byli na trase a zpříjemňovali nám to. První věc, na kterou jsem myslel, když jsem doběhl, tak nebo ještě možná během běhu, úplně ke konci, protože tam už jsem se fakt snažil zabavit myšlením na v podstatě cokoliv, co šlo, tak bylo je to, že na těch občerstvovačkách byla nádherná atmosféra a lidi byli hrozně příjemní. Je fakt vidět, že všichni se znají a že ten závod je tady domácí a že to přilákalo prostě skvělé lidi a všechno okolo bylo perfektní. Já jsem si to hrozně moc užíval, i ty potkávání se s lidma na trase, i občerstvovačky, i cíl, i start, i všechno, a bylo to krásné. A už jenom proto, jaká ta atmosféra na té trati byla, tak proto bych se chtěl zúčastnit určitě i příští rok a mám to v plánu, a pokud budu zdravý, tak mě to nemine. Každopádně, co se týče trasy, tak ta trasa měla 85 km, startovalo se v Třinci, končilo se v Gutech, tedy opět skoro v Třinci. A ta trasa je podle mého názoru mnohem přívětivější a mnohem lepší pro lidi, kteří si chcou ten ultra trail zkusit. Protože ta B7 je pořád nahoru a dolů. Po prvních 3-4 kopcích už máte pocit, že vám obě dvě kolena umřou a že ty kopce už nemůžete ani vidět. A tady je to takové příjemnější, kousek nahoru, kousek dolů, ale převážně jakoby více méně jako po vrcholcích, po rovině, a je to takové plynulejší, dá se to na spoustě místech běžet. A pokud si něco chcete vyzkoušet, tak tohle bych vám určitě rád doporučil, asi trochu víc než B7. B7 je extrémnější, je to hardcore a je to mnohem těžší dojít, a myslím si, že Jablunkovská Podkova je krásná trasa, opravdu, opravdu nádherná i ve dne, i v noci, a stojí za to si ji vyzkoušet, třeba na příští rok nad tím popřemýšlejte. Co se týče samotného závodu, tak den nebo večer předtím jsem už asi zhruba v 6 hodin šel do gymu k nám a rozbalil si tady všechny věci, všechno si naplánoval, všechno pobalil na start na 50 km a do cíle. A můžu vám říct jednu věc, že to probíhalo vlastně nejlepším možným způsobem, protože ze všech těch věcí, které jste na tom minulém videjku viděli, které mám připravené na tu 50-kilometrovou hranici, jsem nepoužil vůbec nic. Ne protože bych chtěl a nemohl, ale protože jsem vlastně nepotřeboval. Jo? Bylo to, ta příprava není o tom, že vy ty věci, které si připravíte, musíte všechny využít, ale je to o tom, že tomu závodu a té vzdálenosti jakoby, vyjádříte respekt tím, že jste opravdu 100% připraveni na to, co všechno může přijít. A pokud ty věci nevyužijete, díky tomu, že je optimální počasí, že třeba neprší, nesněží, díky tomu, že se nic zvláštního vám na trase nestane, nezačne vás něco extrémně trápit, tak je nemusíte využít, ale máte je, a to vám už dopředu dává jistotu, že jste dobře připraveni a jdete do toho závodu s tím, že jste pro to udělali maximum, a psychicky vám to, si myslím, hodně pomůže. Jo, takže z věcí jsem sice nic nepoužil, ale byl jsem rozhodně rád, že jsem je měl. Použil jsem naopak naprosto vše z toho, co jsem si vzal sebou do batušku na start, což je super, protože zase na druhou stranu si myslím, že to, že jsem to všechno, to, co jsem nesl sebou, použil, znamená, že jsem v podstatě připravený byl dobře.
Tak, potom jsme se tady ještě potkali večer s Martinem, který za mnou přijel pozdravit, dát si kávu a trochu se naladit, a já jsem ho poprosil o to, jestli s ním můžu vystartovat a běžet. Za to moc děkuji, Martine, protože já jsem, můj největší strach byl z toho, že se na té trase ztratím, protože hodinky, které jsem chtěl použít jako navigaci, v podstatě jsem nevěděl, jak fungují, protože jsem to nikdy nepoužil jako navigaci předtím, vždycky jenom jako měření. A i včera to bylo tak, že jsem pořád z prvních 10-12 kilometrů vlastně až na Chantory jsem vůbec nevěděl, jak jako mám ty hodinky zapnout, protože se mi to pořád nulovalo, pořád vypínalo. A já jsem si až vlastně po 2 hodinách běhu uvědomil jednu věc. Aha, tak já si to na těch hodinkách nastavím, načtu si tu mapu, ale vlastně jsem nezmáčkl start, což jako samozřejmě je blbost moje, ale vždycky se mi ty hodinky vyply a já jsem to během toho běhu vždycky šteloval a snažil jsem se to jako nějakým způsobem tam zapojit znova, až potom se mi to někde na té Chantory podařilo, začalo to fungovat skvěle a ta navigace mi vlastně začala krásně ukazovat na těch Garminech, kde mám odbočit, kde mám běžet, kde jsem se běhl z trasy, kudma se mám vrátit na trasu, a to mě už potom drželo až do cíle. Takže super, pro mě to splnilo ten svůj účel, že já jsem se vlastně naučil, jak jako s tím materiálem pracovat, a zároveň mě to nestálo nějak jako moc třeba celý závod nebo úplně nějakou takovou fatální chybu. Martin teda ze začátku jako byl vynikající sparring a táhl mě docela dost těch 20 km, i když jsme se třeba ve vedení v tom běhu střídali, ale on přesně věděl, kam máme běžet, přesně věděl, kde odbočit, nasadil slušné, pěkné tempo, které fakt bylo jako 2 hoďky od Sestřínce na Chantory, nebo 1:50, nebo kolik nám to trvalo, je fakt krásný čas těch prvních 12 km, a vlastně asi ten jeden z největších stoupáků, které na té trase je, jsme takhle krásně zvládli. Takže přišli jsme na start, tam všechno bylo úžasně připravené, Janča nám dala čísla, dala nám QR kódy, abychom se mohli vždycky všude pípnout. A šli jsme, o 9:30 jsme vyrazili takovým pohodovým tempem. První těch 20 km zhruba bylo fakt fajn, fakt krásný, kde jsme potkávali různé lidi. Na Lepiařovce dokonce byla pařba nějaká, tak tam jsme sice stáli chvilku u pultíku, než si všimli, že tam jsme, asi 10 minut, ale zase jsme se krásně odpočinuli a zahřáli, dali si tam kolu, kofolu a valili jsme dál. Co se týče fyzické kondice, tak někde do těch 30 km, tedy do toho Bukovce, to bylo fakt jako pěkný. Už jsem začínal jsem trošku cítit koleno, trošku mě pobolíval nart, protože jsem si hodně stáhl botu, ale nakonec jsem to nechtěl řešit tím, že bych jakoby někde se zdržoval tím, že bych to převazoval nebo něco takového, to vůbec. Doběhli jsme do Bukovce, tam dole byla kosa, fakt jako poměrně asi největší zima na celé trase, ale tam jsme se krásně schovali, zahřáli na občerstvovačce, jsme hned dostali panáka, mohli jsme se najíst všeho, přebalit si věci, a já jsem už začal aplikovat vlastně tu strategii, na kterou mě částečně navedl Martin, za což moc děkuji, a kterou jsem chtěl, a to je vždycky na určitých bodech doplnit základní věci. A ty základní věci byly 2 tabletky magnézia, 1 tabletka kompletních minerálová, 1 lžička himalajské soli, a v Bukovci jsem ještě měl potom trošku kratomu, abych se nakupnul. A všechno tohleto dohromady, a samozřejmě jsem se najedl, dal jsem si rohlík, dal jsem si trochu síru, dal jsem si tam nějaké ještě další věci, a všechno tohleto dohromady mě po těch 30 kilometrech krásně nakoplo a já jsem se začal cítit skvěle, i když jak jsme vyběhli z toho Bukovce, tak jsme skoro umrzli, takže tam jsme 10 minut asi spolu s Martinem vůbec nemluvili, protože já jsem tak rychle potřeboval jít, mě tak strašně mrzly ruce a všechno, že jsme teda do poloviny té gírové skoro jako vyběhli. A pak říkám, Marťo, ty mě se jde tak skvěle, já jsem chytil takový krásný druhý dech ze všeho toho doplnění, jako toho materiálu, že bych rád zkusil jako běžet, jestli mu to nevadí, protože už na začátku jsme se dohodli, že když budu moct, tak se potom někde na trase odpojím a budu se snažit teda maximalizovat ten svůj výkon sám pro sebe, který mi měl potvrdit, že těch posledních 20
5 dní strávených přípravou jako běžeckou a fyzickou se nějakým způsobem vyplácí a že můžu takhle pokračovat dál. Tak jsem se odpojil a začal jsem běžet vlastně sám svým tempem. A už jsem se začal orientovat pouze vlastně podle navigace v hodinkách. Ono to ani jinak nešlo, protože na Gírové byla tak obrovská mlha, že vlastně ten kužel světla z té čelovky vám tvořil vlastně bílou stěnu. A nic kromě té bílé stěny tam jako dál nebylo. Takže se mi podařilo pěkně vyběhnout, vyjít vlastně kopec na Gírovou a potom se běhnout poměrně hodně rychle do mostů. Tam to trošku bylo zmatené, tam jsem nevěděl, kde mám jít, tak jsem se začal podívat na vlakové nádraží, pak jsem se zase vracel, hledal jsem nějaký ten podchod, kde asi zhruba by to mohlo být, ale našel jsem ho a už jsem se napojil zase dál znova na červenou značku, která mě vedla nahoru do stoupáku na Skalku, který byl super, zase se mi to hrozně líbilo, vyšel jsem to poměrně rychle, už jsem začínal docela dost cítit to moje levé koleno, které mi v závodech dělá problémy, ale ještě i až na ten 50. kilometr, na ten polom, to bylo relativně dobré. Tam jsme doběhli v noci, bylo tam pár lidí, potkal jsem tam dokonce i Renka, teda muže, hlavního muže závodu, který zaběhl bezkonkurenční čas ode mě o hodinu jako rychlejší, což je úplně šílené, že to se bude těžko stahovat do příštího roku, ale i když tam ještě jako ta občerstvovačka nebyla plně jakoby v provozu, tak tam bylo všechno, co jsem potřeboval. Vypil jsem tam asi 3/4 litru kofoly, dal jsem si zase rohlík a říkal jsem si, OK, nic nepotřebuji, je mi fajn, jdu dál. Běžel jsem kousek k tomu velkému polomu, kde teda byla obchůzka asi 10-kilometrová na Muřinkový vrch přes Slovensko spodem, protože se tam přes ten národní park vlastně nemělo jít, který tam je, nebo nějaká ta přírodní rezervace, nebo něco takového. A tu odbočku vlevo, kterou poměrně všichni hledali, anebo hodně lidí minulo, jsem vlastně díky těm hodinkám našel, protože mi hned ukázali tady vlevo, tak jsem se koukl vlevo, byla tam úplně neznatelná pěšinka v trávě, která jako nebyla moc prochozená, ale super, věděl jsem, že jsem na správné trase, šel jsem, běžel jsem a tam už v těch bodech, kolem toho 55. kilometru, jsem začal cítit takové, jako kromě té bolesti toho kolene i fyzické vyčerpání, možná jsem trochu méně doplnil, než bych měl, ale říkal jsem si OK. A začalo svítat někde v těch 6:15 ráno, jsem si řekl skvělé, světlo, schovávám čelovku, schoval jsem čelovku a v té chvíli, kdy jsem vlastně sundal tu čelovku a dal je do batohu, tak jsem se na chvíli zamyslel, popoběhnul jsem z kopce a teď říkám sakra, podíval jsem se na hodinky a zjistil jsem, že jsem kilometr pryč z trasy. No, takže jsem docela začal panikařit, říkal si, tyjo, teď jsem si vybudoval nějaký náskok slušný, já zase se vrátím někde do plného pole, tak jsem se otočil, rychle jsem do toho kopce jako běžel, abych byl co nejrychleji zase zpátky na trase, ale naštěstí si myslím, že mi to vzalo takových 15-20 minut maximálně, jakoby to zabloudění, takže jsem to v pohodě nemělo jako až tak velký vliv na ani na moji psychiku, ani na nic jiného, protože v podstatě jsem zase jakoby nikoho nepotkal. Ta druhá polovina trasy, kromě lidí, které jsem potkal jako směrem do cíle a podařilo se mi je teda předejít, tak mě nikdo dál nepředběhl a to mi zase dodalo jako sílu, že to nebyla až taková katastrofa, to zabloudění. Vyběhl jsem zpátky na Muřinkový vrch a začal jsem zbíhat dolů a tam, jak začalo světlo, tak už z toho vyčerpání, které jsem cítil, jsem začínal mít halucinace. Já jsem je nikdy neměl v běhu, ale tady, jak ta psychika a fyzično, možná to bylo i tím profilem trasy, jo, že když jdete nahoru dolů, jako je například na B7, tak hodně měníte tempo a hodně máte poměrně hodně občerstvovacích stanic, kde jako vždycky doplníte a cokoliv, co potřebujete. Tady to bylo hodně o tom, co máte sebou, protože ty občerstvovačky byly jen dvě a od 50. do 80. kilometru vlastně už to bylo čistě jakoby na vás, nebo do 85. A najednou vidím před sebou prostě jelena, jak stojí, má vypnutý hrudník, kouká na mě
přímo na tom chodníčku jakoby, a já se na něho dívám a říkám, co to za kraje. A popošel jsem trošku blíž a zjistil jsem, aha, to je větev od stromu. Dobře, běžím dál kousek, říkám, jasné, v pohodě, to jsem už slyšel, že to tak bývá. A zase, přede mnou stojí kráva a teď na mě kouká. Popoběhnu trošku blíž a byl to pařez, že jo? A teďka jsem si říkal, tak to je zajímavý, takže jsem popoběhl asi ještě dalších zhruba 10 kilometrů, začal jsem cítit tak velké vyčerpání, jsem si řekl, dobře, musíš prostě něco sníst, jo, takže samozřejmě jsem říkal, ne, já nebudu zastavovat, nechci tady někde se rozložit na lavičku a jíst, protože bych jako rád chtěl jako plynule celou tu trasu projít bez nějakých pauz, takže jsem sundal batoh, hledal jsem v kapsách věci, všechno během chůze. Našel jsem poslední tyčinku, našel jsem chipsy, které jsem si nachystal, těch pár plátků chipsů, našel jsem tam zbytky soli, našel jsem tam 4 kostičky čokolády a všechno jsem to do sebe nacpal. Trošku to pomohlo, ale ne úplně moc, protože když jsem doběhl na Velký Javorovi a vlastně snažil se jakoby sejít nebo zbíhat k odbočce, tak se najednou koukám před sebe a přes ten chodníček z toho Velkého Javorového přede mnou v dálce byla normálně jako postavená prostě jako taková hráz jakoby z těch železných plotů a před ní byli dva psi, kteří na sebe štěkali. Říkám, co to je? A běžím zase blíž a místo toho a zjistím, že to je vlastně kaluš, ze které je nějaký odraz, ze které se odráží černé a bílé světlo a vytvořilo mi to prostě z těch stínů v hlavě jakoby takový zvláštní obrazec, který jsem si zase říkal, výborně. No takže jsem běžel dál a už to jako ani moc nešlo. Už jsem se snažil zabavit s tím, že ta bolest kolena jako poměrně hodně gradovala a já jsem si říkal, ne, je to 15-20 kilometrů dolů, teda to bylo trošku ještě dřív než na tom Javorovém, nepůjde, už si nebudeš brát aulin. Proč? Protože sice by to bylo fajn, asi by to přišlo, ale já sám sebe znám, já si dám aulin a úplně se rozsekám prostě, protože zvýším tempo na dvojnásobek, přestanu cítit bolest a nebudu schopen na druhý den vůbec ani chodit, ani se hýbat, ani nic. Takže se mi podařilo nakonec to doběhnout bez aulinu. Místo toho jsem začal zkoušet svoji vlastně dechovou techniku, kterou jsem věděl, že mi zabrala při minulé B7 při bolesti a začal jsem s ní improvizovat a začal jsem si s tím dýcháním trošku hrát si své vlastní dechové hry a ty dechové hry jsou takové, že začnete dýchat pouze nosem a děláte si třeba jeden nádech, jeden výdech rychlý, jo? Nebo potom 2 nádechy, 2 výdechy, 3 výdechy, 3 nádechy, 3 výdechy, 4 nádechy, 4 výdechy a zjistil jsem, že jediná věc, která mi pořádně zabírá na tu bolest kolene, je tempo 3 nádechy, 3 výdechy na kroky vlastně. 1, 2, 3 nádechy rychle a pořád dookola. A jakmile to opakuju 3, 4, 5 minut, tak vlastně začnu zjišťovat, že mě ta bolest jakoby opouští. Jo? Že díky tomu dechovému meditačnímu cvičení se tělo tak nějak harmonizuje s dechem a s tempem a začne a koleno mě v podstatě úplně skoro přestalo bolet. Jo? Takže jsem se zase vrátil k normálnímu dýchání, pak zase si udělal svoji dechovou techniku 3-3 a zbíhal jsem a těch posledních 8 kilometrů už fakt jsem byl tak vyčerpaný, že jsem se snažil zabavit a snažil jsem se dělat si své vlastní jakoby cíle, to znamená tam po ten strom běžíš, od toho stromu po zatáčku půjdeme, tam zase běžíš a díky tomu, že vlastně jsem měl vybavení, které mi pomáhalo jako rychle střídat hole bez holí, tak jsem vždycky z kopečka po rovince se snažil běžet do kopečka rychle hole a buď to jakoby pomalý běh z holena anebo chůze a zase klidně i na 30 na 50 metrů, jo? Zase běh z kopečka, mírně do kopečka chůze z holema a tak dále a podařilo se mi dojít vlastně až do toho bodu na Velký Javorový, který už jsem jednou zmiňoval, kde potom už to bylo pouze z kopce celou dobu až vlastně do cíle, do gutů. A s tím, že já už jsem jako nemohl to pustit, nemohl jsem běžet, protože ty nohy už vypovídaly službu a tak, jak jsme se bavili v cíli vlastně s vítězem, s Renkem, ono nejdůležitější na tom konci je uvědomit si, že to tělo a ta mysl je tak unavená, že naše vlastně
že přestáváme trošku vnímat ten prostor a kameny a podloží a to riziko zranění je tak obrovské, že je lepší opravdu zpomalit a už se nikam moc nehnat, takže i z toho kopce na konci už jsem 200 metrů šel, 300 metrů běžel, 100 metrů šel, 200 metrů běžel a snažil jsem se ukousávat. No, během závodu třeba těch na té 30. 25. kilometru do cíle, jako to znamená na nějakém 65. kilometru, už jsem to se snažil jako si dávkovat po kilometru, jo, zase ukousnout další kilometr, zase ukousnout další kilometr a v těch posledních 10 kilometrů už to bylo vyloženě po 100 metrech, jo, dalších 100 metrů je za mnou, pojďme se soustředit na dalších 100 metrů, zase za mnou, pojďme teďka zkusit 200 metrů a zase za mnou, jo, a pořád to takhle držet na tom bodu, kdy fakt se snažíte nezastavit a jenom ukousávat ty metry, jeden po druhém, po třetím. No, doběhl jsem do cíle, tam mě přivítali zase v úžasné náladě lidi, kteří tam byli. Zjistil jsem, že jsem doběhl teda druhý, že přede mnou doběhl pouze Renek a já jsem v tom cíli si sedl na židli, dal jsem si asi 4 deci koly, začalo mi být strašně špatně od žaludku, chvilku jsem jediné, na co jsem se zmohl, je jenom se zeptat, kde je záchod, chtělo se mi strašně zvracet, ale tím, že já jako nejsem úplně ten zvracecí typ, tak jsem jako to zvládnul s tím, že jsem fakt asi hodinu seděl, koukal do země, dal jsem si koláček, dal jsem si vaječinu, dal jsem si vodu, dal jsem si kolu a pořád jsem se snažil nějak to tělo jakoby stabilizovat. Ani jsem nemohl v tom cílovém prostoru být, musel jsem si jít fakt jako sednout na lavičku, lehnout na lavičku, položit hlavu a chtěl jsem tam chvilku zůstat a povzbudit lidi, kteří vlastně docházejí do cíle, což se mi povedlo asi 2 hodiny, jsem v tom cílovém prostoru nějakým způsobem fungoval, než jsem se jel domů a potom umýt a osprchovat před vyhlášením vítězů. No, musím říct, že to byl úžasný závod, přátelé, já jsem nikdy nic většího v životě nevyhrál. Vlastně do 35 let svého života jsem nevyhrál, nezískal žádnou cenu, až potom, kdy, a to je asi na jiné video, jsem si trochu spravil hlavu a jako oprostil se od různých věcí, které mě v životě vlastně trochu strhávají dolů, tak jsem začal i v těch sportech být úspěšný, že třeba se mi podařilo vyhrát nebo být druhý na nějakém hokejbalovém turnaji, úžasné. Pak se mi podařilo minulý rok zaběhnout druhé místo v kategorii na 10. A letos poprvé v životě se mi podařilo jako fakt být na té bedně a být vyhlášený a dostat jako nějakou hodnotnou cenu a i když jako to jsou banality, protože člověk si samozřejmě užívá jakoby ten proces, jo, té přípravy, ale mám z toho velkou radost, děkuju za tu příležitost. Já moc gratuluju všem, kteří to jakýmkoliv způsobem došli, ať na 30. kilometr, nebo na 50. nebo na ten 85., protože je to úžasný výkon, obrovský, v tom lese, v noci, v mlze, to není jednoduché, je to hodně o psychice, je to hodně o fyzické připravenosti a já jsem rád, že mi jako má příprava vyšla, protože posledních 25 dní jsem opravdu hodně běhal, myslím si, že minimálně 200 kilometrů tam určitě padlo, hodně cvičil a zároveň poslední týden hodně odpočíval posledních 5 dní před závodem a chtěl jsem si sám sobě jakoby dokázat, že já jsem schopný jako porazit sám sebe. Pro mě kdysi uběhnout 80 kilometrů je absolutně nereálné, nemyslitelné. Já jsem si říkal, že cokoliv, co je delší než 7 minut, nikdy v životě nebudu dělat, jo, protože to je prostě na moji trpělivost, kterou nemám a na moji jako fyzickou připravenost, která nebyla nikdy v životě směřována do běhu ani vlastně do vytrvalostních sportů, tak jako já jsem spokojený, vím, že mám dobře nakročeno, určitě bych se vlastně teďka na mě čekají 40. narozeniny a já si myslím, že ten rok 40. mým v životě bude poměrně více sportovní, než byl doteď a můj cíl není malý a uvidíme. Já se vám budu snažit jako časem tohle všechno přiblížit, kdo chce sledovat tu cestu, tak všechno bude na YouTube, na tomhle kanále, tak určitě sledujte, budu dávat jako své tréninky, budu tam dávat své pocity, své myšlenky a časem i odtajním ty cíle, které na příští rok mám a opravdu jako ještě
věřím tomu, že, když jsme po 40, takže, a to jsme se včera i shodli, že máme před sebou tu nejlepší část života ještě pořád. Jo? A že jsme schopni fakt být zdraví, být spokojení a dosahovat výsledků takových, jakých chceme a nemáme tam žádné omezení a pokud je máme, tak všechny jdou přejít a všechny jdou zvládnout. Přátelé, díky moc všem, kteří jste se na tomhle podíleli, já jsem neskutečně šťastný a budu se moc těšit na shledanou a na viděnou s váma všema. Díky moc, ahoj.